Honza, ty si najprogresívnejší gastronaut tu na tomto festivale, pretože pripravuješ, ukazuješ ľuďom potravu 3. tisícročia, chrobákov a vysokoproteínovú stravu. Ako ti to napadlo? Tak nás to napadlo, jak to býva úplne vždycky u takového projektu, tak nás to napadlo v hospode, pretože sme tomu strašne smáli, že to vôbec niekto môže ísť. Odkiaľ máte recepty? S receptami je desná legrace, pretože máme kuchárskú z roku 1826 od Marie Dobromily Rettigové a Marie vařila všechno. Takže u nás prostě v habsburské monarchii se jedli cvrčci i jako jiný hmyz. Ne, název Rettigová varila... Ale je to pravda. On prostě v 19. storočí v Almanachu a původná prvá kuchárka rakousko-uherské monarchie cvrčky. Žádná Ázia, žádná Afrika, normálně rakousko-uherské cvrčky. Cvrček a chroust. Okrem cvrčkou a chroustou máte vy něco, co Rettigová ještě nemala a to jsou... Tak jasně, pak jsou tady jakoby zahraniční druhy, máme potomníky, jsou jako larvy brouků, potomníky moučné, potomníky brazilské, tak to už jakoby podle názvu je to cizí. Děláme motýly, jsou bourci po slovensky, priatka, morušová. A jako asi mě problém to dostat sem, jako z nějaké Číny ve stavu, který je kvalitní, protože jako dá se to koupit, ale není to ono. Někdo dělá pavouky, my třeba děláme štíly, s tím jako, ale to je spíš pro tu legraci, že člověk vidí, že ho to chce bodnout, jo, a uvaří se to, tak lidi to mají na eventech, firemních akcích, to je super, jo, ale jako z toho je třeba tolik masička, jako pár gramů a stojí to třeba 700 korun, no, takže je to taková spíš sranda. Na vyprodukovanie kilogramu hodvábu treba zhruba 3000 kusov priatky morušovej. A nebola by to škoda vyprážať kimono? Co k tomu všechno potrebujeme, tak je přepuštěné máslo. Teďka vezmeme ty naše červíky. Tak, jsou to larvy potemníka moučného, což je brouk. Dáme to na páne. Samozřejmě hodně opatrnosti, ať se nám nic nestane. A smažíme. Je to hotový. Klidně uděláme ochutnávku, ať víte, že to opravdu jí. Záběr na mě, super. Je to super, je to výborný. A můžeme podávat. Máme tady cvrčky. Typická otázka, zejména žen, je, jak se to zabíjí. Vy to zabijíte živý, no jasně, musíme to nějak usmrtit. Takže usmrcujeme několika způsoby, z nich nejlepší, nejhumánější je to dát do horké vody, takhle, protože by nám to vyskákalo. A my ty cvrčky prostě spaříme, za 2 vteřiny jsou hotový. Cvrček je sice sám o sobě tučné zvíře, ale gíčko je na místě. Vezmeme si česnek, který si můžeme nakrájet. Doporučuji nakrájet na malé kousky. Cvrčci už jsou krásně hotový. Můžeme se podívat, jak to vypadá, když je to spařený. Super. A jemně smažíme. Pepř, sůl, osmažíme opět maximálně 2-3 minutky, ať nedegraduje ta bílkovina. Co se týče koření, tak rozmarin, tymián, cokoliv, majoránka může být taková, která se prostě hodí k tomu, co máme. Tady máme mletý rozmarin a dáme česnek. Voně to nádherně, vyzerá to jak živé. Živé to nesmí být, jo? Bacha. Tak vyzerá to jak mrtvé. Já vám... Je to skvělé, děkuji vám pěkně. Porozpráváš mi o tom. Super.